20 let pracoval jako klíčový investigativní novinář v České televizi. Podle jeho slov se ji snažili zkompromitovat přes peníze, přes urážky či úplatky, ale nakonec zafungovalo nadšení ze sexuálního obtěžování a ze šikanování zaměstnanců, říká se tomu bossing. Vyšetřování neprokázalo nic, dokonce ani přestupek, ale v České televizi už nepracuje. Znáte ho z pořadu 168 hodin, Černé ovce a hlavně reportéři ČT. Jmenuje se Marek Volné. Jak se dá přežít taková životní etapa? Co to udělá s manželkou a dětmi? Co to udělá s psychikou? Bavili jsme se o jeho dramatickém odchodu z ČT, ale také o tom, jak se dělá investigativní reportáž, proč je v pořádku, že jsou v médiích negativní informace, anebo i o tom, jak se dá v dnešní době zničit téměř kdokoliv. Všechny vás vítám u dnešního vydání Houseboatu Petra Horkého. A ještě dodám, že pokud chcete plné znění rozhovoru a bez reklam, pojďte na www.herohero.co lomeno Petr Horký. Marku, zdravím tě. Ahoj, Petře. Ahoj. Já tak formálně se vždycky s těmi lidmi před tou kamerou pozdravím, i když jsme se samozřejmě museli zdravit dřív, protože mně přijde, že vstupujeme jako do, do, do jiného do jiné do jiné postavy, do jiné debaty. Je to tak, do jiné řeky. Spoluzakladatel magazínu Týden Jeden z někdejších členů redakce Respektu, dlouholetý člověk, který stělesňoval reportéry a černé ovce, taky ne? A 168 hodin vlastně podle mě patřily publicistické pořady, takzvaná reportážní publicistika v české televizi, zhruba 8 let. A kolik let si dělal reportéry? No, ty jsem dělal skoro 20 let. Od roku e, 2004 oni vznikli kousíček přede mnou, než jsem tam nastoupil, a pak vlastně až do roku 22, e, skoro 3, to znamená, nebo 3 dokonce, to znamená prostě skoro 20 let, 19 let. Máš spočítaný počet novinářských cen za reportér? No, fakt ne, a mělo by se to asi udělat, je jich určitě asi 60. Jo. Jsou jich prostě desítky a my jsme to vlastně už ani tolik jako neprožívali, což zřejmě bude teď trochu jiný, protože si myslím, že těch cen už tolik jaksi není, už teď nebyly žádné ceny a my jsme k tomu přistupovali prostě tak nějak. Samozřejmě přichází taky nějaká jiná doba. Mm přichází něco taky, čemu by se dalo říct, možná taková demedializace společnosti, tím, jak jsme všichni na sociálních sítích a bez těch novinářů máme pocit, že se obejdeme. No, to Takže i teď? To je teď vlastně to je i teď. kanál, teď no, se o a je to vlastně tady, tady to, já tady struktury. Típnu telefon, Aha. ale řekl bych, že ta na celkově prostě se někam posouvá a že možná, že jsem vlastně zažil ještě jakýsi zlatý věk, po kterém prostě přichází něco jiného a ještě nevíme úplně co. O tom s tebou chci mluvit pak později a určitě si myslím, že tam bys mohl mít těch jako zajímavých postřehů a názorů. Ještě máš spočítáno, kolikrát nějaký politik vyhrožoval, že teď skončil. No, no jako politici, nebude. Politici eh, nikdy nic horšího než to, že teď končíte, jako neřekli, nebo teda ještě te taky uměli nadávat, jako třeba pan Babi, že jsem skorumpovaná pakáž. Eh, nemám to spočítaný. Já musím říct, že vlastně eh, oni ty výhrušky mě málo kdy říkali jakoby do očí, nebo jo, že to šlo spíš jako vlastně přes mý nadřízený. A tam si myslím, že by spíš uměli tím nadřízení lépe kvalifikovaně odpovědět, protože já jsem se to vždycky dozvídal. Já jsem se dozvídal, že, že, jsem prostě zaštítil reportáž v těch reportérech, kterou někdo zaplatil, že jsme vlastně najatí ať už opozicí nebo nějakým konkurentem a podobně a to doprovázeli většinou samozřejmě i slova o tom, že jsme jaksi zaplacení třeba, a v jednu chvíli, to si vzpomínám ještě za Jirky Janečka, když byl ředitel, tak to bylo docela vážné, protože ten dotyčný ministr, to byl pan Řebíček, sliboval, že na mýho, jako vlastně podřízeného Davida Havlíka, má na materiál, který dokazuje, že si vzal úplatek. Pak se ukázalo, že jeho bratrem byl policajt z Teplic Adam Řebíček, který si skutečně v několika případech dokázal vylepšovat rozpočet tím, že vydíral vlastně lidi z teplic, například podnikatele a vytvářel na ně kauzy nebo je naopak sliboval zamést pod koberec. A David Havlík byl zrovna taky z, z, teplic. Takže to bylo takový vážný, že tomu i ten Jirka Janeček tehdy věřil a mě to velice jaksi zranilo. To, to bylo asi takový jako nejhorší, protože si to vyslechli zase ne já osobně, ale mý nadřízení, Zdeněk Šámal, Jirka Vondráček tehdy a, a byli z toho opravdu jaksi hodně jaksi překvapení. Ale to jsou takové už drobnosti, které um, já vlastně po všech těch letech vnímám, jako že to k té práci trochu patří, ale ne, není to asi jako vlastně zdravý, jo? že to člověka nějakým způsobem musí ohoblovat. Nabízel ti někdy někdo peníze? Pane Volnere, víte, my bychom uměli vám nějak přilepšit, když by se tahle ta kauza natočila. Ne. Nebo naopak tahle nenatočila? Mně osobně vlastně ne. ale A to neskusil? Nikdo ne, v životě. Ne? A já se, já, já, já nevím čím, já možná, že jsem měl opravdu naštěstí takovou pověst, že to nikdo ani neskoušel. Ale jedna moje kolegyně s takovou jak si věcí přišla a já ji nechci jmenovat. Mm -hmm. Jako přišla, někdo nám nabízí peníze, Marku, neskusíme to a ty řekl, ne, ne, ne se o tom bavit. Tam. Přesně tak. Jo? A je to strašně zajímavý a, a bylo by to zajímavé, kdybych ji mohl jmenovat, nemůžu, protože já jsem si ji samozřejmě nenahrál. Jo, ale jako nevnímám to tak, že by cílem tohoto našeho rozhovoru bylo střílet do jiných. Ne. Spíš si chci to já o tom, jak se to do jsou do prostě, teda. To jsou prostě takový, Řekněme charakteristiky té práce, té profese, protože to je samozřejmě. My jsme dělali věci, které se týkaly jednak bohatých, jednak vlivných, mocných lidí. A v některých případech třeba jsme způsobili dotyčným velkou újmu na majetku, miliardový škody, nebo minimálně půl miliardový třeba. To jste, ano, jako co se týče například odhalení toho, za jakou cenu si kupoval pan developer Sekira prostory na Smíchově vlastně tam kde vzniká dneska ten velký developerský projekt, tak tam se ukázalo, že vlastně České dráhy, které mu to pronajím prodávaly za speciálních jako podmínek bez výběrového řízení, tak na tom brutálně prodělali jako řádově opravdu jako stovky milionů a nechci říct to to, tu, tu konečnou částku, ale myslím, že se šplhá k, té miliardě. Takže, a to, to není nic ojedinělého. Já musím říct, že takových věcí právě u těch takzvaných oligarchů, který jsme hrozně často, jak si dělali, to byla poměrně běžná věc. Na, naposledy ještě za mého působení jsme dělali, jakým způsobem Pavel Tykač vlastně se chová k rekultivaci krajiny, kterou mu nařizovaly zákony Evropská unie a podobně, kde měl mít vyčleněnou částku v řádech 1,5 miliardy, myslím, dokonce možná je větší a my jsme zjistili, že tam žádnou tu částku vyčleněnou nemá zároveň žádá o dotace z Evropy už dopředu a tak dál. Čili zase to byly prostě, a to byla jedna z takových posledních velkých věcí, kterou jsem vlastně v té televizi dělal s tím, že víme, že, že radní České televize místo předseda rady Pavel Matocho má blízké vztahy zrovna s panem Tykačem. Takže ty věci, se, jak se na to ptáš, často dotýkaly spíš, já bych řekl, takového, jak oni by se mě zbavili. Nikdy to nebylo jako na Slovensku. Já bych řekl... Jsi se kubál o svoji bezpečnost? No, to jsem se nikdy bezpečnost. nebál. Já no. jsem prostě... Si vždycky uměl představit, že ten můj osud bude svázaný s nějakou jaksi kompromitací, že se jim nebude chtít do toho mě zabíjet. Uh -huh. Uh -huh. Na to, jo, a když se mě lidi ptali na besedách, jestli se bojím o jak jsem říkal, na dálnici D1 je to mnohem nebezpečnější. A myslím si, že jsem asi poznal tu duši toho, řekněme, mocného českého, jaksi si vlivného muže, že on má přece jenom blíž jako k civilizaci a proto dělá spíš tyhle ty způsoby boje, než, než ty, co jsme viděli v tom mafiánském prostě jako prostředí Slovenska. Veskrze to dobrá spola. Ano, v zásadě jo. V zásadě, jo. <laughs> Protože jako šmelináři budou vždycky zásadě, jo. v každém státě v zásadě, jo. a jestliže tam je nějaká hranice, kterou se nejde, tak to je dobře. Ano, já si myslím, že, že to tak je i u těch jaksi nejhorších, kteří tady v Čechách jsou, že hm, to nejsou zabijáci. Mhm. No. Ale kompromitovat se daří dobře. To myslím si se daří dobře. Myslím si, že se o to snažili hrozně dlouho a, a, jak říkám, těch pokusů byla celá řada. Přesně pan Babiš vyzkoušel třeba to uh, merčení o skorumpovaný pakáži. O těchto těch věcech jsem já slyšel strašně často. Dokonce mi přicházely takové zprávy, že mě googlujou, kolik mám majetku a tak dále. Vždycky zjistili, že vlastně ne natolik, aby si um, z toho mohli odvodit tuhle tu věc. Takže se ukázalo, že tudy cesta nevede. No, a tak se našla nějaká jiná. No, jak je to dlouho, kdy to bylo? No, je to už roka půl, takže já jsem už z toho nejhoršího, bych řekl, bahna jako vykouknul ven a um, v zásadě. Um, i, I když se mě ptal na to, jak dlouho jsem vlastně v tom pořadu byl, tak já jsem si to furt tak jak si posouval. Já si vzpomínám na jedno TT, kde jsem byl nominovaný a byl tam Petr Dvořák, nějak mi gratuloval, i když jsem nevyhrál, tak jsem byl prostě pěkně umístěný. A e, to je strašně dávno, protože pak se to zrušilo, jestli vzpomínáš, ale e, on říká, no Marku, a tak jak dlouho to ještě jako vydržíte? A já říkám, Petře, ještě tak dva, tři roky. A je to možná 15 let. Jo. Takže vím, že jsem prostě furt tak jako posouval tu hranici, že z toho provizoria byl takový jako skoro celý život, nebo hodně velká část toho života. A když jste říkal, kolik to je těch let, a to neměl spočítaný úplně, ale je to těch 19, tak jsem si zase to posunul a říkám, tak udělám dvacítku. No a tak tu dvacítku už jsem asi neudělal. Jo. Jo, co se ten den stalo? To rok a půl zpátky, on tam nějak figuruje pátek 13., tak jako to je takové patetické datum. No, tak to byl teda den, kdy jsem odcházel z televize, ale to bylo vlastně završení té věci. Teď je otázka, na co se vlastně ptáš, protože ten den, který vlastně pohnul mým životem, byl 16. listopad a to bylo den před státním svátkem, pro mě hrozně důležitým. Pro mě je to opravdu svátek, který prožívám, protože jako student jsem byl aktivní, byl jsem jaksi na barikádách, byl jsem na národní třídě a celou tu vlastně sametovou revoluci jsem prožil jako vedoucí stávkového výboru nebo člen stávkového výboru na fakultě, předtím jsem se účastnil i těch zakázaných stávek. To Teď se jako oceňují, ale teď jdeme k tomu, kterému domněle do tedy nebo proto označeně 6... špatnému já. Tak pojďme ho pojmenovat. 16. listopad 22. 16. listopadu. Takže jenom pro mě, že to byl ten den, na který se člověk těší. A jo, ten paradox je ten důležitý. Jo? Jo. To nebyla vlastně jako selfiečko jenom o tom, že jak jsem byl odvážný mladý chlapec, ale o tom, že ten den je pro mě fakt jako důležitý. Dobře, dobře. Rozumím. A 16. to přišlo, vylezl jsem z bazénu, já jsem chodil jednou týdně plavat ve středu, každou středu, a, což mě hrozně dobře vždycky naladilo. Jo? To plavání má takovou krásně osvěžující, jak si na duši, jako... Uh, Spokojený Marek Vorlner, který se zítra budu mít svátek, který mám vy, rád. Ano, ano. Uh, Vymasíroval jsem se v těch tryskách a uh -huh. vyšel, vyšel uh -huh. jsem ke kabince a, a zvonil mě v, vlastně v, v, ve skřínce v šatně jako telefon, tak jsem ho uh, vytáhl, volala mi kolegyně Aneta Snopová a říká, uh, teď mi telefonovala Adela Prej Markéta, napsala nějaký šílený článek o tobě. A tak já říkám, co v tom článku já jsem ho nečetla, Prej je to nějaký sexuální obtěžování, bossing a šikana. Takže se mi tak trochu jaksi zatmělo před očima, oblíkl jsem se a šel jsem si ten článek přečíst do auta a Vlastně m -m, přišlo mi to úplně neuvěřitelný, ale zároveň jsem to tak vážně jaksi nebral, protože on říkal takových Osočení vlastně člověk může udělat, kolik chce. Ona už předtím mě osočovala z cenzury a bez důkazů prostě znova něco napsala na svůj vlastně konspirační web. Ale postupem času mě začalo docházet, že to jako vlastně legrace není, zvlášť v dnešní době. A pak se ukázalo, že jsem měl vlastně pravdu, že to dá posléze, ne hned, že ten první šok mě přišlo, že to je zase jenom Markéta, u který už spousta rozumných lidí věděla, co si má myslet, protože prošla třema redakcema, ze kterých vlastně velice rychle odešla, po třech měsících, po čtyřech. Nikde se to nepovedlo, takže s ním měli svou zkušenost, taky mi vyjadřovali podporu vlastně ostatní novináři když už začala vlastně proti mně psát ty první články takzvaně o cenzuře. No a, a, ale, a takže jsem byl čím dál víc jaksi zneklidněný, ale furt jsem říkal, to se, s tím se ned, jako, to, to ustojím, to mm -hmm. jako, a, je to blbý, je to hrozný, Protože ten článek šířili vlastně ty sociální sítě, jo, jako to člověk vidí, že jak to jede na těch sociálních sítěch, to líbí, ty šokující vlastně zprávy mm -hmm. o tobě. A e, ve chvíli, kdy to začalo gradovat, toho bylo, jako tam bylo, já nevím, kolik tam měla, dva půl tisíce sdílení třeba u sebe, jo, tak to už bylo masivní a tím pádem dosah určitě půl milionu lidí, tak si člověk říká, to je hrozně nebezpečný, protože tam stačí, aby se někdo přihlásil, já s tím mám podobnou zkušenost a už to jede dál. Jo? No a přitom, když udělal něco podobného o cenzuře, jak tam se taky hlásili, i mě cenzuroval, tu paní jsem vůbec nikdy neviděl, neznal, jo? a to se dá ještě vyvrátit o cenzuře, ale tady u toho už je to horší. Takže jsem si začal asi správně dělat starosti, jak to bude a, no, a nebylo to vůbec jaksi. Začínala 16. listopadu večer moje jaksi mm, peklo takový, který jsem prožíval minimálně do toho odchodu z té televize, to se mi velice ulevilo, to jako jsem si říkal, tady se zavírá prostě brána a oni už nemají důvod o mě jako psát, což se více méně potvrdilo. Jo? tím jako jsem opravdu jako to, co skončilo, dosáhlo se svýho, že teda jako jsem odešel a, no a začíná jako jiná taková kapitola hledání. Dobře, já bych u tohohle momentu ještě chviličku se zdržel, nepotřebuji to složitě vytvat, ale chtěl bych se zeptat, odešel jsi z televize na základě osočení z, nebo obvinění z bosingu, a ze sexuálního obtěžování. Když jsem se chystal na dnešní setkání, jednak jsem měl k dispozici PDF-ko tvé knihy, reporter na ostřel, a taky jsem si procházel články a texty a třeba i jako odborná stanoviska psychologů k případu Dominika Ferryho, k případu uh, cimického sexuologa. A říkal jsem si, co když ten Marek Volner, ale fakt je prostě jako uh, egocentrický grázel, který fakt ty holky šikanuje, ani si to neuvědomuje. A co když fakt jako prostě sexuálně obtěžuje. A teď jsem si říkal, hrál jsem se sebou hru, je to Gauner. Četl jsem ty články a řekl jsem si, No, klidně si to tam obhájím. A řekl jsem si, ne, je to oběť strašlivé kampaně a četl jsem ty články a taky jsem si to obhájil. Toto je peklo. To je peklo. Co s tím? Nic. Já jsem na rozdíl teda od Cimického, od Ferryho nebyl ani obviněn, ani postupován jako k přestupkovému řízení na obvodní úřad. Toto jo? je klíčová věc. To je zásadní tady rozdíl mezi trestními případy obou dvou dotyčných. Ale to, důležitý ono, bylo... Já to musím zopakovat. Obviněn si tady nebyl. Ani, a, ani jako se neřešil můj přestupek. Takže ani nebylo řečeno, že by prostě Marek Waller spáchal přestupek. Ano, ani, ani, přestu... to... A ani ne, že spáchal, ani se to nepostupovalo, což je tedy, řekl bych, opravdu už vysoká míra jaksi neviny, uh -huh. protože přestupek proti občanskému soužití spácháš třeba tím, když o mě teď řekneš něco opravdu ošklivého. Jako z prostý slovo. Třeba z prostý slovo. Kdyby řekl, že je skorumpovaná pasáž, To pak, už by bylo pakáž. Přestupek. Myslím pakáž, si, pak to Myslím si, že jo, myslím si, že to ale samozřejmě musí posuzovat. Ale vulgární uh, nadávka by je. už byla takovejhle přestupek. Takže uh, ani to se ne neposuzovalo policie to prostě ani toto neposlala. Jo? takže jo, jo. V, tom, v, tom, v, tom, v, tom v, tomhle je pro mě jako mohli říct aspoň prověste tohle, protože mm. jako podle objemu, obsahu a síly té mí kauzy, tak to vypadalo, že jsem něco jako cimický nebo ferry bez ohledu na to, že jsou to, tak ferry už je pravomocný, ale cimický ještě ne. Tam respektujeme prezumpci neviny. Já jsem věděl, že takhle to má působit. To bylo takhle udělané, aby to takhle působilo. A spousta novinářů, tak jak se ptáš ty mě, tak se samozřejmě ptala mých různých spolu, spolupracovníků i bývalých. Uh, uh, a, a já si vzpomínám, že mi to říkal třeba Petr Dudek z rozhlasu, že volal Honzovi Moláčkovi, říkal, co pak ten Marek někdy někoho znásilně A on říká, ten Honza, víte, je to úplná pitomost. No, takže to tak jako vypadalo, bylo to opravdu dobře sehraný. A druhá věc, kterou ale musím říct, je jako vlastně funguje pořád, protože i když si to dneska čteš, mm -hmm. no tak si říkáš, tak je to to nebo to. jo, Tak vždycky tam něco jako vošklivýho zůstane. Já myslím, že tím, co jsem řekl na začátku, je to teda už do, do, do takový mm, spíš ne tak vážný roviny. Ale já bych nerad, aby si někdo o mě myslel ani to, protože já si myslím, že za celý život jsem opravdu žádný ženský neobtěžoval. Mm -hmm. A dost jsem si e, zatím stál a e, dost jsem se podle toho vždycky choval. Já e, to nechci dál rozvíjet, protože se tady bavíme o intimních věcech, ale moje e, strategie vůči opačnému pohlaví byla spíš e, do jistý míry... E, zdrženlivá, já jsem čekal, že to přijde z té druhé strany. A to je pro mě jako vlastně asi to nejhorší, protože na tom jsem opravdu strašně jak si zakládal a vždycky se mi jako hnusili ti chlapi, kteří zneužívají nějaký jako věci, které že ty ženský nemají normálně, mm -hmm. tak zneužívají třeba pozice, jo. A to jsem, já teda, chvála Bohu, nikdy ani nemusel. A, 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 ale ani by mě to tak, jako, jak jsem postavený, tak by mě to ani jako nenapadlo. Takže mě se to hrozně jak si dotklo. A když o tom vlastně před komisí vypráví tam asi dvě nebo tři děvčata, tak já jsem vlastně pořád ještě na váškách, jak s tím vůči ním za, naložit, protože tady to nějakým způsobem popisuju v té knize. Oni nejsou veřejně známí, ty jména, ale já mám plnou, a, a, plný telefon prostě důkaz o tom, jak to bylo vlastně z jejich strany. A mně to přijde opravdu hrozně jaksi nefér. Vůči, zároveň jako nefér vůči něm, kdybych to vlastně jako mě veřejnost bude kamenovat, to nedělá. Ale a to se dělá, že, že tě někdo takhle jak si o, jak si osočí. Tady jde o to, že vlastně mm, mám pocit, že v některých situacích to má ten chlap jako hrozně těžký, jo? když to k tomuhle tomu dojde. A když nechce dojít do vážné konfrontace, ke který se musel dojít například třeba před policií, že mohl mm -hmm. něco ukázat. Tak kdyby se chtěl veřejně bránit a ještě dál čistit své jméno, tak ho budou někteří jaksi kamenovat, že se to nedělá třeba. Mm -hmm. jo? A to si myslím, že není úplně fér, protože to, co my udělali, ono jich nebylo moc z těch dívek, tak to se teda taky nedělá. Mm -hmm. Takže ty si na úrovni trestně právního řízení plně očistil své jméno, protože vlastně ani trestně právní řízení nenastalo. Ne po toho, no, po průběhu toho vyšetřování bylo zhledáno, že není co řešit. Nicméně v televizi nejsi, tvoje účinkování jako investigativního novináře skončilo a řekl jsi, začala fáze hledání. Tak nějak. No. Říkám si, vy jste to jako rodina ustáli. Hmm. No jasně, no. Pro, mě, No to to není jasný. To jako, no, no ne, jako jasný to není, ale teď už říkám jasně, že jsem k tomu chtěl dodat, že to je prostě skvělé, co dokázala moje žena vlastně vydržet, protože uh, tak ještě navíc je učitelka, že no mm, a v tom kolektivu aky nevíš, jako jak se ty lidi se, se nějak chovají před tebou, nějak jinak vedle. Uh, ona to dokázala prostě a bojovala víceméně se mnou. Snažili jsme se chránit ty děti, nešlo to úplně, jo, protože dcera už je přece jenom jako velká, už jsou to její vrstevníci lidi, kteří se dostávají ke zprávám, tak jim to říkají rodiče, samozřejmě malý kluk, tak ten to dostával spíš tak jako toho to trápilo asi víc, jo? protože, protože ještě proti tomu neměl úplně jako svoji vlastní obranu. A jo, dokázali jsme to prostě jako rodina ustát, ale vůbec to nebylo snadný. Část lidí řekla, odešel z televize, tak to potvrdili, je to jasný? Hmm. No jo, já jsem vlastně byl varovaný kamarádem a nedělej to, tím přiznáš jako vinu. Jo. Já ale jako novinář to mám úplně jinak. Já jsem vždycky od různých lidí, na který byly nějaké kauzy, požadoval, aby odstoupili. A já to požadoval především tedy u lidí, kde bylo, kde bylo vzneseno obvinění. Já jsem šel dál než tihle lidé, proti mně žádný obvinění nebylo, já jsem věděl, že ani být nemůže, pokud žijeme v normální zemi. Ale věděl jsem taky, že jako novinář bych měl mít absolutně čistý štít. A oni mi ho, jako vlastně mimo ten uh, policejní a jakýkoliv jako, uh, právní řád, o něho dokonale vlastně jako během krátké doby uh, zničili to jméno. A ne úplně, já naštěstí uh, musím říct, že je strašná spousta lidí, která mi. V která mi fandila od začátku, nikdy, nikdy nepřestala fandit, ale m, ty, kdo chtějí, tak si hodí k tím kamenem. A m, tak m, v, tom, v tom jsem viděl prostě jako uh, krok k politické kultuře. Uhum. Ano, já se očistím, já se očistím, budu na tom dál pracovat. V tuhle chvíli odcházím. Navíc to pro mě bylo osobně nesnesitelné a navíc to bylo nesnesitelné pro televizi, která byla Samozřejmě kvůli mě pod dlouhodobým tlakem, tam jako bylo jasný, že jsem ter číslo jedna, to jsem věděl z mnoha stran. A e, e, ta televize měla v, o, před vlastně několika klíčovýma věcma. Jedna, je, jedna byla rozsudek kauze Čapí hnízdo, kdy ten náš pořad vlastně byl pro André Babiše to nejobtížnější, co před sebou měl, protože články dobrý, on měl taky svoje jako média, kde se o tom zase neinformovalo, čili já bych řekl, že ty články mu až tolik, jak si neubližovaly, obližovalo mu televize a jiná televize než Česka a zároveň náš pořad to nedělal v takový mase, to znamená v celku, v kompletu, že složíš dohromady prostě začátek, prostředek a konec podle prostě kauzální souvislosti a nejenom, že dáš prostě výkřik, je obžalován, a on říká, my jsme to neudělali a podobně. My jsme prostě vždycky se sbírali všechny ty kamínky do té mozaiky, aby to dávalo ten celek. A to samozřejmě v 15 až 20 minutovým jaksi proudu v televizním, kdy se taky dívá v jednu chvíli v velké množství lidí, minimálně půl milionu a víc, tak mělo samozřejmě pro něj ten nejhorší jaksi dopad a on věděl, že hraje vo všechno, on taky nevěděl, jak to dopadne. Mm. Jo, proto taky se rozhodl, že bude kandidovat na prezidenta, jak se říkal, protože předtím říkal, že kandidovat nebude pak najednou, se rozhodl, že ano, protože by mu to zajistilo nějakou imunitu. No a kromě toho měla televize před sebou novou volbu generálního ředitele. Takže to byla, to načasování celé ty věci bylo jako fantastický a nedomnívám se, že to je načasování, které úplně jaksi zešlo z hlavy té, která to psala. Ten článek. Domníváš se, že v pozadí byl tady komplot? Byla to kampaň proti Markovi Volnerovi. No, děláš si srandu, ale ono to fakt existuje. jo? A já vím, že, že ten, kdo to celý, jak si spískali do dneška v televizi, to je dáma, kterou asi budeš znát, protože si v televizi pracoval, ale je to dáma, která mi psala, že jsem svině, na kterou se vaří voda a která patří do prostředí, řekněme, takového toho vlasteneckého krajně, pravicového, nacionalistického, ona se s tím mm -hmm. vůbec netají. Ona taky, když jsem se hájil, byla za oběma těma věc máť už v, kauze cen, údajné cenzury, kterou se měl spáchat, kauze Lisolaje. Tak v té druhé věci, tak ona se tím netají a hájí právník Nielsen, který patří vlastně do toho prostředí pana Reichla, organizoval s ním ty demonstrace na Václavském náměstí. My říkáme pro ruský, oni říkají proti ukrajinský a uh, COVID, an, takový ty antikovidisti a podobně a velice radikálního typu. A uh, ona tam pořád je a ona mi opravdu jak si zcela uh, jednoznačně obě dvě ty kauzy, jak si připravila, to vím, uh, to byla autorka vlastně námětu na té první a té druhý, to sama řekla vlastně vedení, že jsem sexuální predátor, že to dokáže. A takže e, já jako nepotřebuju si e, e, namýšlet, že jsem paranoik, když mm -hmm. po mně prostě po mně opravdu šli. To znamená, jo, jo kampaň jo. a tak dál. E, no, zní, musel jsem se zeptat. Já to ve vzduchu vysí tahle ta otázka vím, no, a je... ono je to ono, ono, ono je to tak zneužívaný. Já jsem to slovo nikdy neřekl, jo, schválně, netře, protože já nejsem Andrej Babiš, který prostě vyxikuje kampaň, přestože měl na sobě prostě trestní kauzu. Já můžu jenom říct, že téma jako je toto, je snadno použitelný na odstřel kohokoliv nepohodlného. A tím vůbec nechci zne... to je, to je znevažovat. Téma. To je veliký téma totiž. Znevažovat to, že v, že, že ženy mají plný právo mít jak prostor pro svou ochranu a nějakým způsobem jak si být. Já jsem byl taky vlastně automaticky často na straně těch žen. Akorát blbý je, když se spojí různé ambice, televizní, politický, někdy i třeba zhrzenost a tak dál. Tak to prostě nemusí být vždycky tak, jak to na nás co se snažíme chovat k ženám, jak si ohled myslím, že takový jsem, tak to nemusí tak vždycky být. Ty antidepresiva mě vlastně tohodle dokázali toho nejhoršího, jak se zbavit. Že jsem prostě se zase mohl cítit chvilku jako rád na světě, i když to bylo umělé. Uh, umělý. To já vím, že to je největší jaksi nedostatek jako mezi novináři. Pro ty lidi jsou ti protihráči, ti protivníci už dopředu jaksi ví. Já prostě bych chtěl, aby byli ve veřejném životě lidi pokud možno neposkvrnění čistí a už vůbec ne, aby tam byli lidi, kteří mají trestní kauzu. Tímto končí první část našeho rozhovoru. Druhou část, ve které hovoříme o hlavních pravidlech investigativní práce a o tom, proč jsou média plná negativních zpráv, si můžete pustit na herohero.co lomeno Petr Horký. Na stejném kanálu najdete také bonus o tom, jak se zbavit nepohodlného člověka v dnešní zítřené době. Mějte se krásně ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.